začneme. Takže vy to uslyšíte tady a ti kolezi, kteří jsou někde jinde, to uslyší někde jinde. Tak, já jsem vám tady připravila prezentaci, takže vám ji předvedu. S tím, že prosím vás, na konci té prezentace je můj mail. Takže když byste cokoliv chtěli, pokud to teda nevyřešíme tady na místě, tak mi můžete napsat. Já bych skoro dávala přednost tomu, abyste mi napsali, protože je lepší, když vám odpovím jako normálně mailem, ale fakt je, že třeba když se ty otázky budou opakovat, tak je budu recyklovat. Tak. Takže tadyhle jsem vám napsala, že žurnalistika je maják v bouři, což si zatím ještě pořád myslíme. I když jsem teda včera četla zase na webu nějaké informace a četla jsem i to, že kolega Kubík, což je šéfredaktor Seznam zprávy, což patrně víte, takže se ohrazoval proti tomu, že třeba politici po něm chtějí, aby něco nezveřejnil a něco zveřejnil a tak dále. Ale jako já se pořád snažím a pořád přednášíme tu žurnalistiku, jako že teda je nezávislá. A taky si myslím, že je nezávislá a souvisí to taky s tím, že jsem předsedkyně Komise pro etiku při syndikátu novinářů, takže my tam řešíme, když jsou nějaké prohřešky, ale novinářské prohřešky. Nikoliv, když se prohřeší nějaký politik nebo když se prohřeší nějaký jedinec, to neřešíme, řešíme skutečně jenom novináře. Tak, takže žurnalistika je maják v bouři, si stále ještě myslím. Tady máte tu informaci, co byste měli předpokládat, že se vám za ty dva roky tady stane. V podstatě vás vedeme ke kritickému myšlení, snažíme se, abyste ty věci brali z několika stránek a já teda nenávidím slovo objektivní, protože si myslím, že objektivita neexistuje z různých důvodů. Ale nicméně, jak řekl kdysi A. J. Lím, existuje poučená subjektivita. Takže z tohohle hlediska asi se tady snažíme, abyste teda se dozvěděli ty základní informace. Tady máte napsáno, že zatím garantka jsem já, což je tam dáno víceméně proto, že jednoho krásného dne mě Omikron dostane a lze předpokládat, že bude muset garantovat někdo jiný. Zatím se teda držíme, krom toho je taky možný, že jednoho krásného dne budu muset do penze a pak bude garant někdo jiný. Ale nicméně zatím to garantuju já, takže když budete mít nějaký problémy, tak se budete obracet na mě a posléze, až uvidíte z těch jednotlivých předmětů, tak tam je taky praxe a tu praxi vám potom na základě toho, co vykonáte v nějakém, ale prosím, seriózním médiu, takže pak vám tu praxi budu potvrzovat já. Podporujeme kreativní myšlení, to podporujeme, to je pravda, a že se budete zapojovat i v rámci třeba seminárních prací, nebo i když máme různé projekty, takže se můžete zapojit i do těch projektů. Tak, to, co je jaksi pro vás nové a co jsme udělali s novou akreditací, že tentokrát máme taky my tomu říkáme zaměření, nebo specializace, že máme taky digitální žurnalistiku. Uvidíte posléze, co se tam učí. To je v podstatě novinka, nebo respektive první ročník už má tu digitální žurnalistiku, ale druhý ještě jde podle staré akreditace, kde tam ta digitální žurnalistika byla jenom ve formě různých volitelných předmětů. Takže pokud někdo inklinuje k tomu, že by ho zajímala ta digitální žurnalistika, což je teďka takový jaksi trend, tak je možný si vzít i eventuálně toto. Respektive, jak tak na vás koukám, tak vy nejste naši absolventi bakalářského studia, takže tam pak ještě bude trošku jaksi jeden zádrhel, ale to vyřešíme.
ten náš institut se jmenuje Institut komunikačních studií a žurnalistiky a to, kam vy se, řekněme, budete hlásit, je katedra žurnalistiky. Myslíte, že to stíhají? Jestli myslíte, že to stíhají ti, co tu nejsou? Jo, stíhají, dobře. Tak tady je to napsáno, kdo je teda čeho součástí. My máme skutečně navázanou celou řadu smluv a vím, že každý rok se vždycky studenti ptají, jestli mohou vyjeti do zahraničí, ne potom intenzivně touží. Jak to bude letos, příští rok, skutečně nevím, ale míním tím kvůli viru. Ale normálně máme v rámci programu Erasmus možnost, že studenti výjíždějí, pokud umějí určitý jazyk. Zpravidla to bývá tak, že se přihlásejí a pak je nějaké výběrové řízení. Pokud se všichni chtějí přihlásit na jednu destinaci, tak to bývá obtížnější. Pokud se přihlásí na jednu destinaci, tak samozřejmě prokážou, že teda aspoň trošku rozuměj, tak to mají snazší. Jo? Takže jako když budete něco chtít, tak se mě rovnou ptejte a já můžu rovnou odpovídat. Takže vždycky máme možnost, že vyjedete. Zároveň teda u nás na tom Institutu komunikačních studií a žurnalistiky studuje několik zahraničních stipendistů z těch partnerských institucí. Máme taky některé přednášky v angličtině, aby se toho ti studenti mohli zúčastnit. Ano. Ta digitální žurnalistika je všem jako obor, že? To je specializace. To je speciál. Já vám to potom ukážu. Já vám ukážu všechny ty možnosti, které budete mít. Tam jsou povinné předměty, které musí absolvovat všichni. A pak jsou specializační předměty, které si vybíráte. A je to kreditový systém, což předpokládám, že znáte už teda z toho bakalářského studia, že tam ten kreditový systém byl. Takže tam i uvidíte, kolik kreditů za ten předmět máte. Přičemž, prosím vás, je potřeba si uvědomit, že zaprvé, bohužel se nám stalo se nám loni, že náš velmi nadějný, velmi mladý vedoucí katedry umřel. A my jsme museli trošku překopat teda ten učební plán. A taky nemohu vám zaručit, že ti všichni, kteří tady budou zapsaní, že učí ten předmět, takže ho budou učit, protože se může stát prostě cokoliv. Ale nicméně já jsem teďka dělala rozvrh pro magisterský studium a vždycky jsem se snažila, aby ten předmět, který je v té takzvané Karolínce, kde je celý seznam těch přednášek, tak a ten je teda na webu, takže aby vždycky ten předmět byl, i když ho třeba bude zajišťovat někdo jiný. Pozdě, ale přece. No. Takže pokračujeme. Takže závěr, já jsem to vzala od druhého konce. Takže je obhajoba diplomové práce a předpokládám, že vy jste obhajovali bakalářskou práci, takže si umíte představit, jak to vypadá, že máte vždycky nějakého vedoucího a k tomu máte oponenta a činí se prostě ta obhajoba. Ta práce se potom ukládá tady u nás do SISu, což je studijní informační seznam a tam se můžete podívat eventuálně, jak ta práce vypadala. Já jsem teďka zrovna čerpala z nějakých doktorských prací, protože jsem se taky dívala, něco jsem potřebovala zjistit, takže ty práce jsou k dispozici. Takže s tím, prosím vás, souvisí oblíbená záležitost plagiátorství. Což víte, že se teďka několikrát prostě probíralo, takže velmi opatrně a oni vám pak ty vaši vedoucí řeknou, co a jak. Krom toho existují různý systémy, které, když se potom nasadějí na tu diplomovou práci, tak zpravidla poznají, kde to je opsáno. Takže na to pozor. No a druhá část, ta obhajoba diplomové práce, tam se sejde ta
komise, kde bývá ten vedoucí oponent, předseda té komise. A druhá část je taky ústní, kde jsou tyhle ty předměty. To znamená teoretické a metodologické koncepty ke studiu žurnalistiky. Tady máte napsáno, co se tam v podstatě odehrává, že se to skládá z několika předmětů. Ty předměty jsou povinné, posléze je uvidíte. A pak je to, co vy jste se ptal, to je ta specifika zvolené specializace, to je taky ústní část. Takže tam vezmete-li si, řekněme, tu digitální žurnalistiku nebo mediální specializaci, tak tam jsou vždycky ti, kteří vás učili, nebo asistenti, a posléze prostě z toho si vytáhnete otázku. Ty otázky se losují, to znamená, my je nepřidělujeme, ale vy si prostě z té obálky, to už umíte, prostě vytáhnete číslo a ten dotyčný tajemník vám řekne, co to tedy znamená. Tak. A teď už začínáme s těma specializacema, takže u magisterské specializace politika je novinář jako politický aktér, tady máte kredity k tomu, máte dokonce napsáno, jak to končí, to znamená, končí-li to zkouškou, je tam napsáno ZK, končí-li to zápočtem, je tam zápočet. Ještě prosím vás, nevím, jestli jste na to zvyklí nebo nejste, ale pak existuje ještě u nás něco, co se jmenuje klasifikovaný zápočet, což je známka, ale dává se za nějakou tvůrčí činnost. Takže když tady máte tvůrčí dílny, politická žurnalistika, tak je to odstupňováno podle toho, jak se vám ty věci povedou. Třeba tohle to učí, doufám, že bude učit, no, stále ještě, že vydrží kolega Šídlo, který ho asi znáte, ať už teda z těch jeho pořadů, nebo z různých jeho příspěvků, glos, komentářů. A potom celá ta záležitost skončí projektem, kde pracujete na něčem, co vám ten dotyčný vyučující zadá. Takže tohle je magisterská specializace politika. Učí tam pan doktor Just, což je po mém soudu velice schopný člověk, který učí taky na tom MUPu, což je ta metropolitní univerzita, a on je náš absolvent a učí i v bakalářském studiu a skutečně ten český politický systém i politiku ve střední Evropě velmi dobře ovládá. Tady vidíte, že jsou z toho teda dvě zkoušky. Tak. Specializace kultura, to zase vidíte literární a knižní kritika, paní doktorka Čeňková, jiné žánry, paní doktorka Čeňková, pan docent Malý zase taky učí i na jiné vysoké škole, ale pro nás teda dělá literaturu ve středoevropském prostoru. Pak je audiovizuální a divadelní kritika, kde se podílejí dva, pan profesor Štol a kolegyně Nikola Homolová, zase tvůrčí dílny, kulturní žurnalistika a nějaký projekt, který povede pan profesor Štol. Zase tady máte vždycky, to jsem vlastně zapomněla, kolik je za to celkem kreditů za tu specializaci. Sportovní, to bývá poměrně oblíbené, tam paní současná děkanka Alice Němcová-Tejkalová má specifiku sportovní žurnalistiky, pak jsou tam dějiny české sportovní žurnalistiky, to učí zatím kolega Lukšu, který ho znáte z televize. Doufám, že teda taky vydrží. A naše doktorantky, paní magistra Chladová a paní magistra Macková, přičemž prosím vás, je klidně možné, že než vy skončíte, že obhájí doktorskou práci. Paní doktorka Macková už obhájila, no, takže potom teda budou mít taky to PhD za jménem. Jako
Anč to my jsme pořád ještě ve vleku císaře Franci Josefa II. A Rakouska, tak my si furt na ty diplomy, na ty tituly hrozně potrpíme. Já jsem jednou u nějakého doktora říkala, že no a co, že no a ta paní doktorka mi říkala, no ale rodiče jistě na vás byli pyšní. Takže když vy budete magistři, tak na vás budou rodiče jistě pyšní. Takže kolegyni Turkovou jsme přemluvili, že si vzala sportovní žurnalistiku ve Světě. A práce sportovního reportéra a komentátora zase známý magistr Robert Záruba. Upřímně řečeno, oni jsou to někteří naši absolventi, takže my pak, když na ně dupneme, tak oni se bojejí nám odmítnout. Kolega Trunečka bude mít tvůrčí dílny sportovní, ten má taky za měsíc obhajobu své doktorské práce, takže než vy začnete studovat, tak je lze předpokládat, že už bude mít titul a zase s ním budete dělat nějaký sportovní projekt. Pak je vizuální žurnalistika, to je právě ten problém, kde to kdysi dělal pan docent Láb, který bohužel zemřel, takže my jsme museli prostě operativně poprosit pana docenta Silveria, který k nám nastoupil a ujal se některých těch předmětů. Úvodovizuální komunikace paní magistra Hrůzová, historie a estetiky, estetika fotožurnalistiky, to je právě pan docent Silverio, taky velice známý teoretik fotografie i fotografující. Úvodovizuální metodologie, to je manželka pana docenta Lába, která se toho ujala a také taktéž se ujala médií a technických obrazů. Tvůrčí dílny, prosím vás, zatím dělá kolega Géla a to samý projekt, ale je možný, že až vy budete nastupovat, takže se nám podaří ještě přibrat nějakého dalšího kolegu, protože on, pan magistr Géla, učí i v bakalářském studiu a má toho neuvěřitelně mnoho v obou semestrech. Takže my už jsme o tom mluvili, že by bylo dobré, aby to nedělal všechno on, protože skutečně to jako, no, to si umíte živě představit. Tak, tadyhle je ta online žurnalistika, ta nová věc. Učí tam pan magistr Trunečka, datovou žurnalistiku učí pan doktor Jirku, který to bere velmi vážně a velmi odpovědně. Pak tady máme žurnalistiku umělé inteligence. My jsme získali, respektive oni získali, pan doktor Moravec získal projekt, takže na základě toho projektu zpracovává některé záležitosti plus zapojuje do toho i studenty. Pak digitální žurnalistika a tvůrčí dílny a zase projekt. Jak tady vidíte, tak v podstatě těch vyučujících je tam málo a uvidíme, jak to bude, protože některé ty předměty jsme museli třeba přehazovat a hlavně u pana doktora Moravce, který, jak víte, dělá i ten fokus, anebo i to nedělní polední interview, tak tam je prostě trošku problém, protože on toho má strašně moc, tak uvidíme, jak to bude vypadat. No a to je moje nejoblíbenější, ano, to je mediální tvorba, kde zatím teda tu mediální tvorbu učil pan šéfredaktor Čásenský. Já ho vždycky prosím, jestli bude tak laskav, veme další ročník. On párkrát mi řekl, že asi ne, protože, jak víte, on je šéfredaktor Reportéra, ale nakonec pak vždycky překvapivě, nebo respektive, to je od něj moc hezký, že řekne, že se mu po studentech bude stýskat, takže si je vezme.
Tak, televizní a rozhlasové zpravodajství to učí kolega Lokšík a kolega Lováš. Pak práci s informacemi učí paní doktorka Prázová. Grafický design učí kolega Slanec. Velmi pěkně a velmi veselé. Kolega Jirku učí žurnalistickou profesi v kontextu aktuálních trendů vývoje médií. A to je celkem 19 kreditů. A potom podle toho, co vás bude více zajímat, si buď můžete vybrat televizi, nebo si můžete vzít rozhlas, nebo si můžete vzít tisk. A stejně tak podle toho se dělí i ten projekt. Nemělo by to být i tak, že někdo si prostě veme televizi a pak bude přeskakovat na projekt třeba tištěný. Měli byste se teda držet toho, co si vyberete, a měli byste taky vědět, proč do toho jdete. Televizi si berou zejména ti, kteří chtějí být vidět na obrazovce. A rozhlasy berou ti, kteří nechtějí být vidět na obrazovce. No a tisk si berou ti, kteří si myslí, že budou do novin psát. Zatím se hovoří o tom, že možná ta tištěná média zaniknou. Já si to upřímně řečeno nemyslím. A taky bych to teda nedělala, když bych si to myslela. A naopak si myslím, že dojde k tomu, že zpravodajství sice se bude odehrávat, řekněme, na tom webu nebo v televizi, ale že třeba komentáře a takovéhle věci, že se pořád budou prostě psát, protože na té jedné obrazovce to prostě nestihnete. A existují noviny jako třeba Deník N, kde vidíte, že ty materiály jsou skutečně obsáhlý, dlouhý a že potřebujete ten background. Jako když na vás někdo vyštěkne jednu větu a vy nevíte, co je zatím, tak po mém soudu to není úplně v pořádku. Zase dohromady celkem 28 kreditů. A teď se dostáváme k volitelným předmětům. Prosím vás, ty volitelné předměty se mohou mezi tím ještě měnit. My podle toho, koho třeba přemluvíme, tak může přibýt ten volitelný předmět. Máte tady tvůrčí psaní u pana profesora Novotného, přičemž ale on je teď i zařazen v těch tvůrčích dílnách psaní, protože to jsou záležitosti, třeba já vím, že když jsme studovali, takže jsme měli za úkol, že každý týden napsat povídku. A rozebírali jsme to a říkali jsme, proč to je tak dobře a proč je to jinak a četlo se to prostě nahlas. Takže tohle to může být. Režie zpravodajských pořadů to dělá kolega Lokšík a říkám, že ty volitelné předměty skutečně budou průběžně inovovány, takže se může stát, že prostě přibudou. Tak, ty povinné předměty, ty musíte skutečně absolvovat všichni, takže to jsou teoretické koncepce ke studiu žurnalistiky, což učí paní děkanka. Je to jednička, dvojka a jako další vyučující je tam pan doktor Jirku. Potom jednička a dvojka jsou taky mediální systémy a jejich komparace, respektive to je jednička, což dělá kolega Mísler. A novinářskou etiku dělá zase kolega Moravec, který na to napsal knihu. A ty duchovní kořeny dělá pan docent Soukup. Takže to jsou věci, kterými musíte projít všichni. Jo? Že nelze, teda to zkoušeli, ale špatně dopadli, že se nějakému předmětu vyhli. Pak pro všechny je vývoj a postavení médií v moderní společnosti, což dělá pan doktor Bednařík a pan doktor Cebe. Zase, jestli jste se dívali na nějaké učebnice, tak oni jsou pod nimi podepsáni. Investigativní žurnalistika měla být anglicky a bude.
My jsme s tím měli trošku problém, protože to tam právě dal kolega Láb, ale já jsem mluvila i s některými těmi investigativními novináři našimi a oni mi řekli, že jsou schopni přednášet anglicky. Takže je možný, že to budeme to možná hybridně střídat, ale na každý pád něco bude anglicky, něco bude česky a když přijede nějaký zajímavý investigativec ze světa, tak ho pochopitelně okamžitě uchvátíme. Trendy nových médií, to je kolega Moravec, no a tadyhle je ta praxe, kterou budu podepisovat já. Za to jsou 3 kredity. Je k tomu ještě potřeba, aby vám ta redakce, kde nastoupíte, podepsala tu dohodu a ještě k tomu je nějaká průvodka. Takže eventuálně, pokud už někdo dělá v nějaké redakci nebo v nějaké médiu, tak je možný to si zapsat třeba už v prvním ročníku, ale většinou to je potřeba, abyste to měli prostě do té státnice. Ale říkám, vybírejte si prosím, pokud možno, nějaká seriózní média. Já jsem zjistila, že taky někde, že někde je nějaký, jmenuje se to, já vám nevím, Ranč, a tam, že vyučují také žurnalistiku a že tam je možný teda taky zapojit a to bych s dovolením neuznávala. A taky prosím, dejte pozor, aby to nebylo PR. Aby vás nenutili dělat prostě PR pro nějakou firmu. Takže i tohle to si rozvažte, protože zaprvé my teda máme specializaci PR a kromě toho je s tím vždycky problém, jo? Protože to není čistá žurnalistika. Tak, ta závěrečná práce diplomová, tam by vám měly pomoci ty metodologické přístupy ke studiu žurnalistiky, což učí kolega Nečas a v tu dvojku učí paní doktorka Vochocová, takže ty by vás měly připravit na tu diplomovou. Plus existují ještě některé učebnice, které budete mít určitě předepsány, zejména paní Renáta Sedláková, což je taková kniha, ze které v podstatě jste asi už možná čerpali u těch bakalářek. Tak. Jo, to, že máme kreditní systém, to jsem říkala. Celkově těch studijních povinností máte mít 120 kreditů, za ty 2 roky základní povinné předměty je 65 kreditů, jestli to někdo teďka počítal a vyšlo mu to jinak, tak teda se omlouvám. Povinné volitelné předměty, zaměření, to je to, co jsme říkali, že jo, politologie, kultura a tak dále, to je těch 28. Pak máte ještě další povinně volitelné předměty, kde můžete mít 15, nebo byste měli mít 15 kreditů. A to znamená, že třeba, když někdo bude chtít dělat kulturní specializaci, ale zároveň ho bude zajímat sport, tak si může vzít 15 kreditů, to znamená několik těch předmětů z té specializace sport. Jo, takže lze tam prostě variovat, ale vždycky byste měli mít jednu kmenovou tu specializaci, taky kvůli tomu zkoušení, aby tam prostě byl ten vyučující, který to ovládá. Ale říkám, můžete si vzít napříč těmi specializacemi těch 15 kreditů a ty volitelné předměty, tam byste měli mít 12 kreditů. Tady máte ten můj mail, na který můžete eventuálně posílat dotazy. Dneska ráno jsem tam měla asi 20 mailů, ani jsem to nestačila prohlídnout. No, dobrá. Tak, a teď prosím vás, tohle je asi pro vás důležitý, protože tady není nikdo, kdo by absolvoval u nás bakaláře. My to máme tak, že ti naši absolventi bakaláře si mohou vzít
Těch pět specializací si mohou vybrat mezi nimi. A ti, kteří nedělali žurnalistiku, tak by měli jít na tu mediální specializaci. Nicméně existují absolventi Brna, existují absolventi Olomouce žurnalistiky, takže tam vždycky se spolu dohodneme, jak vypadal ten studijní program, jak vypadala ta bakalářská práce, a když to bude aspoň trošku možné a bude to vypadat rozumně a budete chtít, vymyslím si, tu kulturní žurnalistiku, tak nebude problém, abyste se tam zapsali. Ale řekněme, že dělal fakultu se zaměřením na zemědělství a žádnou žurnalistiku, tak ho budu nutit, aby šel na ta mediální studia. Přičemž prosím vás, teda, že si dělám já PR. Mediální studia, když se na to podíváte, tak tam jsou opravdu, jako pokud zůstane pan magistr Čásenský, a jsou tam opravdu věci, o kterých byste se měli dozvědět a které by vám mohly do té žurnalistiky pomoct. Takže mediální specializace tam sice jest jako poslední, ale přitom my se budeme snažit, aby to bylo zajímavé i pro ty lidi, kteří prostě nedělali tu žurnalistiku. Tak. Mezi ty volitelné předměty těch 12 kreditů si můžete brát i předměty napříč naší školou, ale i třeba předměty z filozofické fakulty nebo předměty z přírodovědecké fakulty, jak budete potřebovat. Ale já tady vždycky píšu, nikdy si nebrat předměty bakalářské. To je vždycky problém, protože někteří studenti si zapíší nějaký bakalářský předmět bakalářského studia a bývá to prostě vždycky jako dohadování. My jsme mývali filmový seminář, který už teda teďka v té podobě, jako byl, jsme neměli, ale to bylo určeno pro bakaláře. A samozřejmě, že studenti chodili rádi do toho kina, ale bylo to bakalářský a já jsem to zpravidla teda do těch 12 kreditů nepočítala. Jo. Ale pravda je, že, ale to bych vám vůbec neměla říkat, že třeba u té přírodovědecké fakulty těžko poznám, co je bakalářský a co není. Ale nicméně většina těch vysokých škol to má rozdělený na bakalářský cyklus, magisterský cyklus, takže by to mělo by to fungovat. Tak, je to všechno? Aha. Tak. Jsme to stihli rychleji. Tak teď prosím, jestli máte nějaké otázky. Ano. Otázky k přijímacímu řízení. Tak zatím to bylo vždycky tak, že my jsme dělali test. Ten test jste dělali, doufám, že to bude letos stejný, na právnické fakultě. Ten test se skládá z angličtiny a potom z těch pak z češtiny a stylistiky a pak z těch obecně kulturně politických otázek. Já jenom bych tam nezapomněla, že tam třeba může být i sport. Jo. A to píšete na těch právech, když podáte přihlášku, tak dostanete informace, kdy máte být a zpravidla to bývá i s tou místností na těch právech. Já jsem jenom se ujala těch a řekla jsem, že budu s těmi, kdo mají nějaké problémy. Máme některé dyslektiky, kteří se hlásí, nebo lidi s nějakýma různýma handicapama a potřebují třeba víc času, tak jsem řekla, že teda s nima to udělám tady na fakultě, ale jinak se to všechno odehrává na právech. Jakože bych vám řekla, jaký tam budou otázky, to vám neřeknu, ale můžete se podívat, mělo by být na webu našem
jak ty otázky vypadaly loni, předloni, a předpokládá se, že jste inteligentní. No. To vám nejsem schopna v tuhle chvíli, jo, nejdřív otázku, kolik teda je těch bakalářů a našich a kolik je z těch jiných fakult. Ono se to každý rok mění. Jak říká oblíbený herec Jura Bartoška, ono je vždycky něco ve vodě. Jo, takže já nevím, já jsem chtěla po studijním oddělení, aby mi řekli, že my to máme ještě tak, že do průměru 1,8, když mají ti studenti z bakalářského studia, včetně teda na první termín a výborně složenou bakalářku, takže můžou požádat o prominutí. A ti ostatní, kteří nemají ten průměr, tak jdou taky k těm přijímačkám. To nevím. To nevím. A kromě toho my máme ještě mediální studia jako další magisterský obor, takže tam se to prostě rozdělí, ale já bych podle toho, to záleží zase na tom, co budou chtít asi ti rodiče. Jestli budou chtít, aby ten synek a dcerka měli magisterský titul, tak oni půjdou do magistra. A opravdu nevím, ale řekla bych, že to tak bude půl na půl. No. Bereme do ročníku plus minus 80 studentů. Záleží na tom, jak budou dobrý. Vždycky se dohadujeme na tom, kde uděláme tu čáru. Říkám, někdy to vypadá, že ti studenti jsou nadaní a jsou inteligentní a chytří. A někdy prostě tu čáru na těch 80 musíme udělat tam, kde si dobře říkáme, že to nebude úplně jednoduchý. No a zpravidla to teda taky nebude jednoduchý. Já jsem si dokonce dělala jednou nějaký průzkum, jestli ti, kteří byli jaksi úplně na chvostu a přesto jsme je vzali, tak jestli s nima byly problémy. Ale můžu vám říct, že překvapivě, že jsem si třeba u některých studentů myslela, že s nima jako problém bude. A pak najednou v té praxi vyskočili a psali, jak diví. Nebo byli v televizi nebo v rozhlase. Takže ani podle toho se to nepozná. Oni se někteří probouzejí postupně. Tak, jinou? Ano. Prospěchové uvolnění, pokud není z naší fakulty, jak to myslíte? Ne, prosím vás, ne. Pokud někdo měl samý jedničky od zhora až dolů na nějaké jiné fakultě, tak my to takhle nebereme. Prostě kus jako kus. No. Ani při těch přijímačkách do bakalářského studia se nedíváme na to, jestli ten dotyčnej měl samý jedničky, protože se skutečně může stát, pokud teda nepíše hrubky rovnou, může se skutečně stát, že některé ty střední školy nebo některé ty vysoké školy jsou velmi ambiciózní, a jiný zase ne, takže když bychom to dělali podle toho, tak bychom teda... Jo. Pokud vaše škola byla přísná, tak to budete mít snadnější. Budete se umět učit a bude to jednodušší. No. Ale bohužel jaksi je celá řada soukromých škol a dobrý, ale některý nejsou a je to jako jízda na koni, hra na saxofon, jak se ovce vyhánějí, zahánějí a čeština. A podle toho prostě nic nepoznáte, takže tam je potřeba, aby buď ten dotyčnej to dohnal nějakým samostudiem a jako na tohle nemůžeme spolehat. Jak jste mluvila o těch projektech,
Jestli jsou ty projekty ohodnocený, když budete součástí? Na tom projektu? Tak jestli se za to dávají kredity? Nebo... Za to se nedávají kredity navíc. Tam jedině, když byste se pak pohyboval třeba v nějaké skupině těch lidí, kteří jsou zapojeni do toho vědeckého záměru, tak tam jako můžete s nima pracovat dál a za to, ale nedostanete od nás kredity, ale spíš jako ocenění. Mě včera, když jsem telefonovala s jedním investigativním novinářem, tak mi říkal, že když se ten dotyčný student do toho jejich projektu zapojí, že to bude mít placený. A já jsem říkala, ať mi to neříká, že to nechci vědět. No. A že ti zároveň, jedině co je možný, že pokud budete, to se ale musím teda ještě domluvit s panem doktorem Moravcem, pokud budete třeba nadlimitně tam zapojen, tak je možný to třeba eventuálně uznat jako tu praxi. Tak, ano. Je nějaká možnost se realizovat v rámci katedry? Ano, ano, máme studentský rádio, máme to právě kolega Lovaš má na starosti. My máme poměrně slušně vybavenou tu RTL laboratoř, plus máme velmi dobře vybavenou grafickou laboratoř, kde právě kolega Slanec s těmi studenty dělá různé projekty. A když půjdete odtud a podíváte se po chodbách, tak uvidíte, že tam jsou prostě věci, které třeba dělali naši studenti. Jo, že to je zarámovaný, ale je to práce našich studentů, protože tam je právě možnost si vzít třeba volitelný předmět a dělat s panem doktorem Slancem, no a s panem magistrem Slancem plagáty nebo podobné věci. Jo, takže to samozřejmě lze. Plus ještě teda další věc, když byste absolvovala dobře, tak je možný, a to tady vám může Tereza jistě potvrdit, je možný se přihlásit do doktorského studia a napsat teda doktorskou práci, plus chodit na přednášky, dělat zkoušky, eventuálně si pak teda ještě udělat to PhD. A někteří, kteří se nám povedou, tak se potom začlení i do výuky. No, že prostě se specializují na nějaký obor. To tam bylo vidět u toho sportu, že to jsou naše vlastně doktorantky, který potom třeba pomáhají jako asistenti, nebo kolega Jirku, který nakonec teda učí s paní děkankou ten předmět jako seminář. Takže takovouhle možnost máte. Ta specializace se volí při zápisu a ten zápis je podle harmonogramu na v září. Pokud jste dělala, já nevím, co jste dělala, jako vím, ale kde? V Brně. Tak pokud jste dělala v Brně tu žurnalistiku, tak když to dobře půjde a nebudeme všichni mrtví, tak se v září mi napíšete buď teda mail, anebo za mnou přijdete v mých konzultačních hodinách, které já mívám v pondělí, a podíváme se na ten váš učební plán a podíváme se na to, jakou jste dělala diplomku, a když budete chtít, teda diplomku bakalářku, a když budete chtít zařadit a bude to aspoň trošku kompatibilní, tak si můžete vybrat něco jiného. Ještě něco, prosím? Ano. Máme v každém ročníku, jak v bakalářském, tak v magisterském nějaké Slováky. A můžu vám dokonce říct, že teďka já jsem právě, když jsem dělala ten test
s bakaláři, takže obě ty dívky, které jsou ze Slovenska, tak byly absolutně nejlepší, protože se prostě učili, na rozdíl od některých našich studentů, kteří to flákali, a takže není problém. Tam jedině problém bude, až budete psát tu bakalářskou, teda tu diplomovou práci, tak abyste se s tím vedoucím té práce dohodla, v jakém jazyce to budete psát, protože já třeba mám problém s těma pracema v tom, že jako nepoznám, ona ta slovenština je v některých věcech jiná. Jo, takže třeba shoda příčestí s podmětem je jiná a to, co já bych opravovala, tak prostě ve slovenštině správně. Takže my pak děláme to, že třeba požádáme kolegu Lovaše, který je, nebo kolegu Lokšíka, kteří jsou rodilí Slováci, aby se na to podívali a řekli nám, jestli tam nejsou chyby. Ale taky tu práci můžete psát česky. Ba dokonce ji můžete psát anglicky, ale to si teda musíte vybrat takového vedoucího, který tomu bude rozumět. U mě teda ne. Všecko? Ano, ano. A k přijímacím zkouškám sledovat, co se děje, ano. Ale je tam třeba něco, co se dá vložit jako naučit? Třeba nějaké, já nevím, jediné rozdělení, jak to je, nebo historie? To se samozřejmě dá naučit. Takže to tam je také. Že to není pořád, ano. My to děláme tak, že já většinou požádám kolegy, aby mě poslali otázky, které si myslí, že by tam měly být. A podle toho uděláme ten seznam. A někdy se ty otázky opakují, takže ty pak vyhodím, aby to nebylo stejné jako loni. Ale samozřejmě, respektive takhle, snažím se, aby tam byly otázky pokud možno s maximálně 19. století. Jo. Takže takové věci jako, já nevím, Cicero a tyhle, to si myslím, že už vy tolik neumíte. A vidím to i třeba u svých dětí, že některé věci prostě jim jako už nic neříkají, jo? Že jsou to vzpomínky starého zbrojnoše. Takže, ale předpokládejte, že ta historie médií asi jo, no tak když tam bude Gutenberg, tak předpokládám, že Gutenberga jste někdy už slyšeli a víte, kdo to je. Jo. Ale, nebo jestli se mohl někdo s někým potkat v 19. století, vymyslím si Karolína Světlá, jestli se mohla potkat s Eliškou Krásnohorskou. Např. A s Nerudou. Ale jako existují, prosím vás, samozřejmě existují, já nevím, jestli na tom webu je nebo není, ale existuje nějaká literatura, existují nějaké základní knížky, které si můžete přečíst. Takže i z té historie tam jsou. Když se podíváte na tu skladbu těch našich pedagogů a zadáte to do prohlížeče Národní knihovny, tak by vám tam měly ty základní věci třeba vyskočit. Jo. Takže lze to prostě přečíst. No. Ještě něco? Jenom prosím vás pozor, teda to jsem zjistila teď, protože jsem zase hledala něco k nějakému heslu, že někdy, když spoleháte na tu Wikipedii, tak tam někdy jsou, já nevím, jestli chyby, ale ti, co to dávali dohromady, tak možná úplně přesně nešli do pramenu. Respektive teďka, až budeme mít obhajobu bakalářský práce já ve čtvrtek, tak se té studentky budu muset zeptat, jako
kde vzala tu informaci, protože ty informace jsou rozdílné. Takže z tohoto hlediska, ale to v těch testech nebude. Já teda upřímně řečeno, jestli vám můžu něco radit, tak bych se vrhla na češtinu. Na češtinu, jazyk a styl a takovýhle věci. Protože bohužel se ukazuje, že i teda v důsledku těch různých Facebooků a podobných záležitostí, že prostě lidi píšou čím dál hůř. Jo. A že pak najednou, když tam máte vybrat nějaký správný zájmy, no, takže najednou to ty studenti už nevědí. Takže říkám češtinu. Já když jsem teda dělala přijímačky, tak jsem zaprvé si prohlížela noviny, abych věděla plus minus, jak vypadají, eventuálně kdo tam je, jaký redaktor, ale to samozřejmě taky se může mezi tím změnit. Jsem koukala zase, že pár lidí přešlo třeba z rozhlasu do Seznamu minulej týden. Takže ale jako asi takový ty klasický, no. Kdo je šéfredaktor čeho. Takže to jsem si hledala a češtinu jsem dělala. To jsem se snažila teda si doplnit a chodila jsem na češtinu. Takže nic. Na mě koukáte tak smutně, jako kdybych něco zavinila, ale já jsem opravdu nic nezavinila. To teprve až budete po mně chtít nějakou zkoušku nebo něco, tak pak to jistě zaviním. Takže tady hodně štěstí při studiu a uvidíme, no. Tak jo, díky. Vždycky, jo, já přes tuhle tu chvíli si mám říkat to roušky, jo, že je hotová, a pak mi dojde, že nemůžu. Jo, tak to vlastně není.